Lukášku, my jsme se tady dneska s tebou sešli na fotbalovém hřišti, máš zápas. Jak dlouho už hraješ fotbal? Asi 4 roky. Já chtěla hrát fotbal, protože můj táta taky hraje fotbal. Máš tady hodně kamarádů? Jo, hodně. Co na to říkají tvoji kamarádi, když tě vidějí třeba v televizi v ordinaci v Růžové zahradě? Oni třeba přijdou a udělají taky blbost, že to dělám já. Maminka dětské hvězdy, to už zní to tak jako zvláštně, nevnímám to tak. Samozřejmě vím, že je známý, vidím takhle třeba, že se za ním lidi otáčejí, ale jakože bych vnímala, že jsem maminkou herecké hvězdy, to asi úplně ne. Toničku, otevři. Ono už tam drčí dost dlouho, já jsem radši nechal tady. Toničku, otevři, tady máma. Stává se ti, že si lidi pletou jméno, že tě právě říkají Toníku místo Lukášku? Docela hodně si to pletou. Vadí mi, když mě někdo zná a volá na mě Toníku. Líbí se ti natáčení? Jo, líbí. A hlavně, když se učíme texty. Těší se na natáčení, těší se na svoje herecké kolegy. Myslím si, že si to tam užívá. Jednou byla scéna, při které jsem se jednou rozbrečel, protože mi neřekli, že bude na mě takhle řvát. No to jsem se fakt lek. Tak co, Tondo? Jsi se sebou spokojený? Podrazil si vlastní mámu? Tím svým hraním samozřejmě si vydělává. Dáváte mu to na spoření nebo mu za to kupujete to, co si řekne? Ví, že si vydělává penízky, to určitě. Ale nechceme, aby to bylo tak, že se na něco ukáže, já mu řeknu, že ne, že mu to nekoupím a mu řekne, ne, já si vydělávám, já si to chci koupit. Tohle si myslím, že by nebylo dobrý jakoby pro jeho výchovu, takže samozřejmě mu to ukládáme, dostane penízky, až bude čas, až tomu bude rozumět a až se toho bude umět vážit. Chceš radši být fotbalistou, až vyrosteš, anebo herec? Radši bych byl ten fotbalista.